Chtěl bych popřát paní ministryni Šlechtové hodně úspěchu, hodně štěstí v náročné funkci ministryně pro místní rozvoj. Je to jeden z klíčových ministrů vlády. Já teď nechci dělat žádné pořadí důležitosti, ale nepochybně ministr pro místní rozvoj je v této etapě, ve které se nachází Česká republika, jeden z klíčových členů české vlády. Já teď nebudu vypočítávat všechny kompetence a oblasti, kterými se ministerstvo zabývá. To neznamená, že bych je podceňoval nebo že bych je nepokládal za významné, ale chci pro stručnost na této tiskové konferenci zmínit tři oblasti, které vnímám jako strategické pro novou ministryni, která dnes oficiálně na ministerstvo pro místní rozvoj přišla. Tou první oblastí je problematika evropských fondů. To vás asi nikoho nepřekvapí a nepřekvapí to ani paní ministryni. Já vítám fakt, že ona je v této věci velmi kompetentní, nemusí se evropské fondy ani minutu učit a může rovnou v této oblasti začít velmi intenzivně pracovat. Tady se nám to rozkládá do dvou priorit. Tou první prioritou je zachránit, co se dá z hlediska čerpání evropských prostředků ještě v letošním a příštím roce v rámci starých evropských fondů. Tady je nutné neustále připomínat fakt, že nová vláda může něco změnit, může něco zlepšit, ale nenahradíme nečinnost vlád, které tady byly před 2, 3 nebo 4 lety. Prostě ty chyby, které se staly v minulých letech a které zbrzdily čerpání evropských prostředků, tak se nedají ze 100% odstranit tím, že nová vláda se pokusí ty věci rychle upravit a rychle napravit. Ten první úkol, o který jsem požádal paní ministryni Šlechtovou, je aktualizace informace o stavu čerpání prostředků z Evropské unie, tak aby vláda co nejdříve dostala realistický pohled na to, co se nám povedlo a co se nám může podařit vyčerpat v letošním a v příštím roce. V každém případě je tady naprosto nenahraditelná koordinační role Ministerstva pro místní rozvoj vůči ostatním rezortům, vůči řídícím strukturám jednotlivých operačních programů a MMR musí bdít nad tím, aby se realizovaly všechny akční plány, které jsme v minulých měsících poschvalovali, kde rezorty slíbily, co všechno podniknou, udělají pro to, aby se dočerpalo co nejvíce finančních prostředků a MMR musí být tím, kdo to bude velmi ostřížným zrakem sledovat a informovat případně vládu, pokud by se ty plány a ty ambice na jednotlivých rezortech nepodařilo naplnit. Tedy zachránit, co se dá z těch stávajících evropských fondů. Pokud je evropské fondy, ta priorita číslo 2 je začít čerpat pokud možno co nejdříve nové evropské fondy, nové evropské peníze. Máme tady víc než 500 miliard korun k dispozici a tady nejde jenom o nějaké administrativní úkoly nebo o nějaké dostihy s ostatními členskými zeměmi Evropské unie, kdo začne čerpat jako první. Tady jde o ekonomický růst a zaměstnanost. Chci připomenout, že právě peníze z evropských fondů mohou už v příštím roce a zejména potom v následujících letech dát pozitivní impuls českému hospodářskému růstu. Jsou to peníze, které mohou reálně podpořit hospodářský růst. Státní rozpočet s nimi počítá, hospodářská politika vlády s nimi počítá. Jsou to reálně peníze, které mohou zvýšit zaměstnanost v České republice. Čili ten úkol, co nejdříve začít čerpat peníze z Evropské unie, souvisí také s hospodářskou kondicí země a ovlivní to, jestli se nám to podaří, ovlivní také zaměstnanost v České republice v příštích letech. Druhé velké téma, které tady je, a je to možná jedna z největších reform, které současná česká vláda bude realizovat, je otázka reformy stavebního řízení. To je, myslím, úkol, který je velmi ambiciózní. Jde o to sjednotit do jednoho řízení územní řízení, stavební řízení, řízení o EIA, to znamená zkrátit dobu, v níž jsou v České republice povolovány nové stavby a nové investice.